Hned se zeptám dál. Viděli jsme tučňáky, jak si tedy hrají. Ale já se chci zeptat na něco jiného, tebe Honzo. Jestli pak přijdete dohromady s některým z hostů na to, jak se tučňáci namlouvají. Jako máš na mysli dabing nebo lásku? Je! Už to mě ani nenapadlo. Tak namlouvají se hať a pití, to je jasný, ale mě zajímá spíš ty vztahy, jak si, ano, ta láska. Tak, prosím. No, pane Zemane, budete odborník určitě. No, podívejte se, existuje významná sexuologická publikace, napsali Anatol Franc, jmenuje se Ostrov tučňáků. Tam se tak kolem strany 40 vlevo dole říká, že tučňáci se namlouvají tím, že chodí kolem sebe, plácají rytmicky křídly a třou se zobáky. Kdybych si to mohl vyzkoušet. Já nevím, no tak... Já myslím, že ne. Ty bys si chtěl zaplácat křídly a cítit. Ale když řekneš, že ne, tak teď nesouhlasíš se dvěma kapacitama. S panem inženýrem Zemanem a s Anatolem Francem. Je ti to jasný? No? Trvám na svět. Trváš na tom. Dobře děláš. Představ si, já ti to přesně řeknu, já bych si to v životě nevymyslel, tohle to mi museli napsat. Dvojtečka, uvozovky dole. Nezadaná samice, to zní strašně, se prochází hnízdištěm a prohlíží si nezadané samce, to je ještě horší. Pozná je podle toho, že provádějí výrazný rituální tanec. Pokud se jí samec zalíbí, ukloní se před ním, což on opětuje. Pak jí ukáže... Tedy, to vám děkuju, tedy. Své nedostavěné hnízdo, jsem chtěl říct, a společně ho dokončí. Ano. Takhle to vypadá.